Mám! Tady Santa Futurami a jeho pomocníci jsou teďka nesmrtelní proti červeným i proti modrým. Když je uvidíte, bude lepší utíct, protože je nemůžete zabít. Ale střelí dáno. Je o toho mácení, jo. Jo, já asi ne. Halo. Počkej, vole, kvalitní. Kvalitní. Tak tohle asi za litra, že jo? No. Game started. Jo, krásně! Počítáme, jo, píče! Pičo. Hej, ty ty vole. Jsem tam volal, hej. Já po tebe taky, že jo. Tebe se jenom hůří, hažme? Jo. A viděl jsi po mně? Ne. Je to dobrý. Díky za záchranu. Mám! Jak ho jmenu až v tom videu? Můžete odskáč? Hej, za náma Santa! Za náma Santa! Za náma Santa! Pojďte se! Ježíš, sorry Pavle! V pohodě? Vemte si někdo tu čelku. Pojde! Dáze! Jo! Hezky! Jo! Máš? Tyve, to bylo na slepo! V pohodě? Jo. Dobrý. Ale hezká přestřelka s váma, kluci. Tak
Děkujeme.